Firma Kama, známá jako výrobce sportovních čepic, patří k dlouhé řadě firm, které používají k rozesílání svého zboží služeb České pošty. I když Česká pošta před časem své poplatky citelně zdražila, přesto je to nejvhodnější způsob distribuce zboží. Takže vezmete čepice, zabalíte do balíku, odnesete na poštu a odešlete, jenomže i v tak jednoduché činnosti můžete narazit na problém. A právě o něm vypráví naše smutná pošťácká pohádka. Milé děti, bylo, nebylo. Naše poštovní pravidla o posílání takzvaných cenovek, to jest balíků s hodnotou obsahu nad 2000 korun, byla, jsou a asi ještě dlouhou dobu budou v platnosti. Zásilku uložíte do krabice, zabalíte do balicího papíru, jeho všechny spoje a přehyby přelepíte papírovou lepicí páskou. Ano, děti, tou starou dobrou páskou, kterou můžete olíznout jako poštovní známku. Pásku pak náležitě orazítkujete razítkem, a to tak, aby část razítka byla na pásce a část na balícím papíru. To, aby adresát měl jistotu, že balík cestou nikdo nerozlepil a znovu nezalepil. To vše převážete jedním kusem provazu, nikoli svazovaným, a to tak, aby po zauzlování zůstaly dva 15-centimetrové cancoury na navlečení poštovní olověné plomby. Balík je tak pojištěn proti vykradení. A tak český balič přišel na jednoduchý a laciný nápad. Spoje balicího papíru nejdříve orazítkoval a poté přelepil, ovšem průsvitnou umělou páskou rychlolepícím strojkem za tím účelem zakoupeným. Práce se zrychlila a razítko se ocitlo nesmazatelně pod průsvitnou páskou. Balík se stal dokonce pevnějším a odolnějším. Všichni měli radost z nového nápadu a těšili se, že ho předají dalším podnikatelům. Avšak ouvej. Dobrý, no, v pořádku. Neušetřím. Ten papír musím sehnat a musím to celý přebalit. Taky byste mohla být hodnější a vzít si to. Na shledanou. Balík vám na poště buď rovnou nepřijmou, nebo se vrátí později jako závadný. Krátka někde na hlavním schromaždišti všech balíků seděl pošťák. Ze všech pošťáků nejpošťákovatější a nejzodpovědnější. A všechny balíky, které byly přelepeny umělou lepicí páskou, vracel. Plnil svou povinnost a o smyslu vyhlášky nepřemýšlel. I naštval se balič a vydal se za nejvyšším poštmistrem prosit o slyšení. Vzal si sebou vzorek balíku, tak jak to vymyslel. Říkal si, jistě tam bude sedět moudrý a mocný pán a rozhodne ve prospěch věci. A jak myslíte, milé děti, že to dopadlo? Vrchní poštmistr hned druhý den nedal všem poštám příkaz, aby nově a lépe zabalené balíky začaly přijímat,
Nýbrž svolal poradu náměstků, mudrců, hlav otevřených, pomazaných a kompetentních a ti všichni si mnuli brady a říkali, nápad je to dobrý, ale... A tak za nějaký čas dostala Kama od pošty dopis. Upozorňujeme diváky, že následující záběry jsou drastické. Z dopisu vyjímáme. Povinnost používat papírovou leticí pásku je dána ustanovením vyhlášky Federálního ministerstva dopravy a spojů číslo 78/1989 sbírky o právech a povinnostech pošty a jejich uživatelů, jejíž změna není v kompetenci České pošty. Pro vaši informaci uvádíme, že v současné době probíhá experimentální provoz nové technologie, která umožňuje používání umělohmotné pásky. Výsledky experimentálního provozu budou známy v prvním čtvrtletí roku 1995 a postoupíme je zpracovateli připravované novelizace poštovního řádu. Změna není v kompetenci České pošty ani nejvyššího poštmistra. Takže Balič má poslední naději. Když experiment dobře dopadne, projedná ho v příštím roce ministerstvo, vláda, parlament. Tak vidíte, milé děti, jak to dopadá. Když si někdo myslí, že má pod čepicí.